To je takovej hnus. A já můžu vzít tu rukavici gumovou, kterou pak zahodím a úplně to celý jako... Nebo to dá do té rukavice a to pak to Míro, to je jako kdyby strkal do strakový domoženy dovnitř. Takhle stejně to tam Miroslav. Aspoň víš, jaký to je. To je šprcka, ne? To je škoda, že to není Bear Grylls, ten by to určitě sežral. Bear Grylls, ne? Jak točí ten seriál Boj o přežití. Teď sundá tu rukavici. Tam žere ty hmyzáky a všechno. Vždycky sežere. Počkejte takhle malý. U té morské věznice. Hele, to nebyla super fotka v tom vejci. To je luxusní. Ne, poklop je klasický kulatý. Kulatý, ne klasický. Už prej vidí oblohu. Lezu ven. Už je to. Ty vole lidi. Já jsem šťastný.